Benátky jsou jako sen, který se vynořil z laguny. Sen mužů a žen, kteří prchali před nájezdy barbarů a našli útočiště v močálovitém a nehostinném kraji. Během staletí zde vybudovali nádherné město a položili základy námořní velmoci, jejíž vliv se šířil po stovky let. Úžasné paláce a labyrint půvabných kanálů, to je Serenissima Republica di Venezia, nejjasnější republika benátská. Benátky jsou nerozlučně spjaté s lagunou a jejími nádhernými ostrovy, pestrobarevnými vesnicemi a tisíciletými tradicemi. Navzdory turistům si Benátky i ostrovy zachovaly svůj půvab a jedinečnost. Česká televize uvádí francouzský dokumentární film Benátky a ostrovy v laguně. Městem prochází velký kanál. Na severním břehu leží čtvrtě San Marco, Castello a Cannaregio. Na jižním břehu pak čtvrti San Polo, Santa Croce, Dorsoduro a ostrov Giudecca. Dožecí palác, symbol moci, byl sídlem vládců města. Současná budova v gotickém a byzantském stylu byla postavena v 16. století, ale její původ spadá do 10. století. Dožata měla v rukou absolutní moc. Vrchní velitelé armád a současně zákonodárci byli voleni na doživotí shromážděním 41 volitelů výhradně z řad aristokracie, patriciů. Dožata vládla městu železnou rukou. Vězni odsouzení k smrti byli popravováni před Dožecím palácem. Ostatní úpěly ve věznici Piomby pokryté olověnými pláty. Byl mezi nimi i slavný Casanova. Odsouzenci museli projít po mostě vzdechů Ponte Sospiri, který se v současnosti stal jednou z největších turistických atrakcí. Byl postaven roku 1614 architektem Antoniem Continim z Bílého vápence a je to jediný uzavřený most ve městě. Bylo nemožné z něj uniknout nebo skočit do vody. Svůj název Most vzdechů dostal podle nářku odsouzenců, kteří úzkými okny naposledy pohlíželi na ztracenou svobodu. 26. července 1755 přešel tento most cestou ke své cele i Giacomo Casanova. Nevěděl, za co je trestán, protože odsouzenci nebyli informováni o detailech soudního řízení. Procesy probíhaly za zavřenými dveřmi. U vchodu do tribunálu byla umístěna jakási dopisní schránka, do níž lidé vhazovali anonymní udání. Právě tak byl zatčen i Casanova. Šlechtice už dlouho předtím sledovala inkvizice. Jeho volnomyšlenkářství bylo všeobecně známo, ale za mřížemi se Casanova ocitl proto, že svedl jeptišku z Murána, která byla mimochodem i milenkou francouzského velvyslance. Dočkal se nicméně slušného zacházení. Nebyl mučen, jak se často stávalo, a jeho prostorná cela se nacházela ve věznici zbudované o 150 let dříve. 14 měsíců po uvěznění se mu podařilo uprchnout. Strážcům, kteří stáli vedle jeho cely, unikl tak, že přeběhl po olověné střeše proslulé věznice a dostal se až ke vchodovým dveřím, které jeho komplic ponechal otevřené. Dále pak prchal v gondole. Z lodi vypadají Benátky jinak. Při plavbě po 150 kanálech odhalí návštěvník pravé Benátky.
Město vypadá, jako kdyby se vznášelo na laguně. Jeho budovy vyrostly na 121 ostrůvcích. Základy domů spočívají na pilotách o průměru 20 cm, zasazených do hloubky přes 4 metry, aby zabránili jejich potopení nebo zřícení. Benátky žijí kanály, protože vše přichází i odchází po vodě. Ráno, když se města ještě nezmocnili turisté, jsou všude plavidla zásobující obchody potravinami. Kromě ovoce a zeleniny vypěstované na ostrovech v laguně je to ještě řada dalších druhů zboží každodenní spotřeby. Život na kanálech získává jiný rytmus. Míjejí se tu samozřejmě proslulé gondoly nabízející návštěvníkům romantické a nezapomenutelné projížďky. V Benátkách je jich celkem 500. Hodina plavby v této nádherné, bohatě zdobené loďce stojí v průměru 200 eur. Může do ní ale současně nastoupit více lidí. Ovládat ji může jedině gondoliér. Ten má na sobě tradiční úbor, který se skládá z námořnické blůzy a černých kalhot. Gondoliér používá jedinou tyč, již otáčí tak, že ji opírá o dřevěnou podpěru se zářezy nazývanou forkola. Každá z nich je přitom jedinečná, protože byla vyrobena speciálně pro určitého gondoliéra. Vzhledem k počtu plavidel se jedná o velmi exkluzivní povolání. Gondoliéři tvoří velmi uzavřenou kastu, bratrské společenství, kde se všichni navzájem znají. Městu vévodí obrovská zvonice Campanile di San Marco. Je vysoká 98 metrů a na vrcholu se nachází lodžie s vyhlídkovou plošinou. Obklopuje zvonici z 5 zvony a na tympanonech je znázorněn znak Benátek, lev a ženské alegorie spravedlnosti. Původně se jednalo o strážní věž postavenou mezi 9. a 12. stoletím. Několikrát vyhořela a mnohokrát byla přestavována. Roku 1902 se zcela zhroutila. Současná zvonice pochází z roku 1912. Náměstí svatého Marka je srdcem Benátek a sídlem politické a náboženské moci. Na délku měří 180 a na šířku 70 metrů. Náměstí obklopují budovy prokuratury, postavené v 16. století tam, kde sídlili mocní soudci republiky. Nejstarší budova se nachází na severním křídle. Sousedí se slavnou věží s hodinami, kterou v roce 1499 postavil architekt Mauro Codusi. Říká se jí hodinová věž podle postav odlitých z bronzu, které uvádějí do pohybu zvon. Věžní hodiny jsou pravým technologickým skvostem renesance. Fungují na základě složitého mechanismu, který umožňuje udávat nejen hodinu, ale současně i roční období, postavení slunce a měsíce a odpovídající znak zvěrokruhu. Patří k nejznámějším benátským památkám. Na západní straně si tyčí překrásná bazilika svatého Marka, klenot gotické a byzantské architektury. Budova je korunována 5 kupolemi, byla postavena v 9. století a její jižní část se zachovala v původním stavu už celých 1000 let. Mramorová fasáda byla zrenovována po požáru, který baziliku poškodil v roce 1231. Zdobí ji benátský lev a 4 vzpínající se koně nad vstupem do svatostánku, takzvaného kvadrigu. Bazilika se pyšní také pozoruhodnými mozaikami. Uvnitř je 9 tympanonů zdobených scénami z Kristova života. Jde o dílo Maffea Verony, žáka velkého mistra benátského malířství Tintoretta. Vnitřek kostela je naprosto jedinečný.
Kupole, stěny a stropy jsou pokryté mozaikami pocházejícími z období mezi 9. a 13. stoletím. Jsou to díla řeckých a benátských umělců. Mozaiky zaujímají celkovou plochu 8600 metrů čtverečních a jsou vyrobeny z barevného muránského skla, emailů a zlata. Proto se bazilice někdy říká Zlatý kostel. Benátská republika trvala 11 století. Tato ekonomická a vojenská mocnost vládla nad Středomořím až po Kypr a Dardanely v Turecku. Tradiční gondoly vyrábějí dnes už jen 2 dílny. První se nachází na ostrově Dorsoduro, na jihu historického centra. Je to malá dílna, která postaví 2 až 3 gondoly ročně. Ta větší se nachází na ostrově Giudecca, jižně od Benátek. Jejím majitelem je Franco Vianello. Gondola byla speciálně zkonstruována tak, aby mohla proplouvat úzkými kanály vodního města. Pro tuto oblast bylo nutné postavit plavidlo, které se ovládá jen s minimální námahou a maximální účelností. Tak vznikla asymetrická loďka, pohybující se ručním poháněním a setrvačností a která se dokáže otočit o 360 stupňů. Pasažéři na palubě slouží jako protiváha. Právě kombinace pasažérů s gondoliérem a gondolou zaručuje optimální výsledek. Dnes nosí většina gondoliérů tenisky, někteří však stále obouvají takzvané furlany. Není snadné je sehnat, protože dnes už existuje jediná prodejna a současně výrobna. Jejím majitelem je Massimo Ritura. Řemeslo zdědil po svém otci a už jako chlapec opravoval slavné sametové pantofle benátských gondoliérů. Furlany jsou typické benátské sametové střevíce, protože se nosily v době Benátské republiky. Na vrstvu sametu přijde podšívka, aby se zpevnila. Počívka je z bavlny, protože používáme výhradně bavlnu. A tato tkanina je juta. Její jednotlivé vrstvy sešijeme, aby vznikla podrážka, která se potom pokryje gumou. Nakonec ještě okraje přišijeme ke svršku. Všechno zhotovujeme výhradně ručně. Podívejte se, jak to dělám. Musím hodně přitlačit, protože je třeba šít ručně. Zatím neexistuje žádný stroj, který by dokázal tenhle materiál sešít. Je to ekologické obutí. Vše se vyrábí z antialergenních materiálů. Střevíce jsou lehké, pohodlné, dokonale se přizpůsobí noze. Když v nich chodíte, cítíte, jak moc jsou příjemné. Massimův obchod se nachází v nejstarší čtvrti Benátek, San Marco. Je to turistické srdce města. Úzké uličky, malá náměstíčka zvaná Campo a stovky mostů přes úzké kanály. San Marco je opravdový labyrint a je úžasné se do něj ponořit, když hledáte skryté poklady města. Kostel Santa Maria dei Miracoli je jeden z nejkrásnějších v Benátkách. Patřil k prvním renesančním stavbám ve městě. Postavil ho milánský architekt Pietro Lombardo v roce 1489. Fasádu pokrytou barevným mramorem zdobí kříže a geometrické obrazce.
Na ploše tympanonu nad portálem je bysta Panny Marie s dítětem, dílo sochaře Giovanniho Giorgia Lascarise. Je to pozoruhodné dílo. Na Campo San Fantin se nachází divadlo La Fenice, jedno z nejvěhlasnějších na světě. Svou činnost zahájilo v roce 1792. Proslulí skladatelé klasické hudby zde poprvé předváděli svá díla, například Verdi, Prokofjev či Stravinský. Divadlo bylo obětí mnoha požárů. Naposledy vyhořelo v roce 1996 a po rekonstrukci se znovu otevřelo v roce 2003. Campo Bartolomeo je obchodní galerie města. V jeho středu stojí socha Carla Goldoniho, italského dramatika, který žil v 18. století a je považován za tvůrce moderní italské komedie. V úzkých uličkách čtvrti San Marco se někdy objevují lidé v dobovém kostýmu. Oděv této ženy je charakteristický pro benátský karneval, i když zrovna není únor. Na Malém dvorku byl styčen stan, kde se herci mohou převlékat. Na nábřeží poblíž Dožecího paláce se totiž natáčí film. Figuranti na sobě mají kostýmy. Děj začíná v období proslulého karnevalu, který se odehrává přibližně od konce ledna do poloviny února. Událost si každoročně nenechají ujít davy turistů z celého světa. Tradice karnevalu sahá do středověku. Je stará téměř 1000 let. Původně byl karneval příležitost, kdy se lid převlékal a pořádal různé radovánky. Padaly sociální bariéry a všechna privilegia. Šlo o jakýsi rovnostářský rituál, kdy se každý mohl procházet po městě inkognito. Lidé volili kostýmy reprezentující opačnou třídu, než ke které náleželi. Bohatí se převlékali za chudáky a chudí zase za aristokraty. Obchodů s maskami je mnoho. Ve výlohách se objevují bohatě zdobené kousky. Na své si tu přijde každý. Jsou tu masky z papíru i z kůže, ale také masky z plastu vyráběné v Číně. Dnes už není snadné dopídit se autentických masek. V malém krámku nazvaném La Pietra Filosofale, kámen mudrců, vyrábí Carlo Setti už přes půl století autentické masky benátského karnevalu. Tohle je forma, je trochu zaprášená. Je to negativní forma. Umístíme tam první vrstvu papír maše, pokud možno bez lepidla, aby na formě nějaké nezůstalo. Následně nalepíme další vrstvy a necháme vše uschnout. Papírové karnevalové masky jsou pak ručně vyzdobené a pomalované. Kožené masky jsou trvanlivější a používají je herci Commedia dell'arte, tradičního italského lidového divadla. Pro výrobu kožených masek používáme pozitivní formu. Kůži navlhčíme a přiložíme ji co nejpečlivěji na formu. Potom vezmeme kousek dřeva a speciální kladívko, kterým opakovaně do masky bušíme. Tady je to dřívko a kladívko na kůži. Bušíme jim tak dlouho, až sformujeme masku, kterou jsme chtěli vyrobit. Takhle vypadá hotová maska. Ještě se musí pomalovat. A tohle je forma.
Nejslavnější je bezesporu maska morového lékaře. Podobné nosili benátští lékaři v době strašlivé epidemie moru v roce 1630. Zemřelo tehdy téměř 50 000 lidí. Uvnitř zobáku byl filtr z antiseptických bylin, přes který lékař dýchal, aby se uchránil před nákazou. Oči si chránil brýlemi. Byl vybaven také filtrem na uši a celé jeho tělo pokrýval kožený, nepromokavý kabát, který nosil celý den. Tradiční benátské masky pomalu mizí. Brzy by se mohly stát pouhou vzpomínkou v mysli starého muže. Jeho dílna je jedna z posledních a výrobců je už jen hrstka. O několik mostů dál žila jedna z nejslavnějších osobností dožecího města. Marco Polo, neúnavný cestovatel, popsal své putování po Číně 13. století v knize Milion. Jeho dům se nalézá na rozhraní čtvrtí San Marco a Castello. Na nábřeží poblíž dožecího paláce se naskýtá pohled na proslulé benátské paláce, dnes upravené na luxusní hotely. Nejznámější je hotel Danieli, k jehož nejprestižnějším hostům patřili Goethe, Emile Zola či Charles Dickens. Nábřeží pokračuje až do čtvrti Castello k Arsenale di Venezia. Od 12. století bylo toto místo srdcem benátského loďařského průmyslu. Díky svým impozantním plavidlům mohla Benátská republika bojovat s Osmany v Egejském moři a rozšířit svou obchodní výměnu se severem Evropy. Návštěvník může obdivovat sochy zdobící renesanční portál a spodobující spravedlnost, Neptuna, římského boha moří a lvy hlídající vstup. Dnes je Arsenále majetkem italského námořnictva. V nejvýchodnějším cípu města za ulicí Via Garibaldi se rozkládají královské zahrady. Benátčané si tady hledají klid daleko od ruchu v centru města. Místu se také říká zahrady Bienále podle tradičního dějiště slavných přehlídek současného umění, filmu a hudby. První se konala roku 1894. Na opačném konci města, na severozápadě Benátek, zůstalo dodnes sestiere Cannaregio lidovou a svébytnou čtvrtí malebných náměstíček a spletitých uliček. Původně bylo Cannaregio jen velkým močálem. Od 12. století zaznamenala čtvrť větší rozvoj. Kolem sakrálních budov začala vyrůstat předměstí. Kostel San Felice, jeden z nejstarších v Benátkách, pochází z 10. století, ale současná budova je až z roku 1531. V malém, nepříliš často navštěvovaném kostele jsou ale umístěna zcela výjimečná plátna. Patří k něm například svatý Demetrius, považovaný za jedno z prvních Tintorettových děl. Cannaregio se stalo jednou z módních benátských čtvrtí, kde kanály lemuje pestrý výběr barů a restaurací. Most bez zábradlí Ponte Chiodo, nejstarší v Benátkách, se klene nad kanálem San Felice.
Poblíž mostu Ponte de Legulie se nachází průchod, který vede do benátské židovské čtvrti. V 16. století se v Sestiere Cannaregio usadili Židé. Neměli právo čtvrť opouštět. Měli zvláštní status a museli nosit znak v podobě žlutého kola, který je odlišoval od Benátčanů. Budovy, které jsou pro ghetto charakteristické, mají jako jediné více než 3 poschodí. Ve čtvrti je celkem 5 synagog. V roce 1938 žilo ve čtvrti 1200 Židů, 246 jich bylo deportováno do táborů smrti. Holokaust přežilo pouze 8. Benátská laguna má rozlohu 550 čtverečních kilometrů. Leží v ní 13 hlavních ostrovů a desítky malých ostrůvků. Na severu leží malebný ostrov Burano, pověstný svými domy zářícími jasnými barvami. Vypráví se, že rybáři pravidelně natírali fasády, aby v mlze rozeznali své obydlí. Původně se tyto domy stavěly z rákosu na pilotách. Avšak nejstarší cihlové stavby jsou staré téměř 1000 let. Na Buranu žijí necelé 3000 obyvatel a ostrov si zachoval svou jedinečnost. Zdá se, že se tu po staletí nic nezměnilo. Je příjemné toulat se po nábřežích a vychutnávat poklid tohoto místa. Hlučný dav zůstal kdesi daleko. Na hlavním náměstí stojí kostel San Martino s nakloněnou zvonicí podobající se věži v Píze. Kostel pochází ze středověku, ale jeho současná architektura vznikla v 16. století. V interiéru sakrální stavby v barokním stylu se nachází relikviář svatého Albína. Legenda praví, že po vodách laguny připlul jednoho dne sarkofág obsahující zmíněné relikvie, který byly na pevnou zem schopné dopravit jen děti. Malý kostel nabízí nádherné malby, plátna benátských mistrů 17. a 18. století, jako například Ukřižování, jehož autorem je Giovanni Battista Tiepolo, hrdý pokračovatel Tiziana a Caravaggia. V ulicích Burana je řada obchodů, kde se prodávají slavné vpichované krajky merlety. Jedna z posledních místních krajkářek je Giovanna Vituriová. V 77 letech má stále dost sil ke zhotovování neuvěřitelně jemně zpracovaných deček. Na Buranu máme speciální techniku. Při zhotovování vpichovaných krajek pracujeme pouze s jehlou a nití. Používáme velmi tenkou nit, také speciální. Zabere to hodně času. Nejde to rychle. Za to výsledek je nádherný. Tradice krajek merletto se ztrácí kdesi v dávné minulosti. Ženy v této rybářské vesnici odjakživa spravovaly sítě. Morozína Morozíny, manželka benátského dožete, však toto řemeslo v 16. století pozvedla na nebývalou úroveň. Krajky z Burana jsou slavné po celé Evropě. Vše, co tady vidíte, jsou originální krajky z Burana. Na téhle Madoně jsem strávila opravdu hodně času. Jen na dekorativních prvcích jsem pracovala více než 4 měsíce. Tato jedinečná dovednost by se mohla zcela vytratit, protože na Buranu žije už jen desítka krajkářek. Hned naproti Burana leží Mazzorbo,
jedna z obilných sýpek Benátek. Pěstuje se tu ovoce a zelenina zásobující město čerstvými produkty. Zdejší výpěstky mají zvláštní chuť, protože zem je nasáklá mořskou vodou. Mazzorbo je rovněž ostrovem vína. Existuje zde velice stará a na světě jedinečná odrůda Dorona. Lisuje se z ní vzácné bílé víno Venisa. Pokračujeme v cestě na sever směrem k ostrovu Torcello. Stal se jednou z prvních římských kolonií v provincii Venecia. Je to klidný a půvabný ostrov. V centru městečka stojí bazilika Santa Maria Assunta, sakrální stavba v byzantském slohu z 11. století. Její základy však byly položeny už roku 639. Role Torcella jako duchovního a vojenského centra začala slábnout v době, kdy se rozvíjely Benátky. Dnes na tomto kousku pevné země ztracené na konci laguny žije jen 11 obyvatel. Kromě kostela je možné navštívit muzeum archeologických nálezů z období románského, byzantského a středověkého. I tady jsou vidět znaky Benátské republiky. Poplujeme-li směrem k Benátkám, neměli bychom opomenout navštívit ostrov Murano, který se proslavil prací foukačů skla. Je to jeden z nejlidnatějších ostrovů v laguně. Město se dělí na 7 čtvrtí navzájem oddělených kanály. Pobřeží lemují paláce a honosné měšťanské domy. Většina dodnes patří bohatým rodinám vlastnícím četné sklárny. Je to velmi příjemné místo, které si zachovalo autenticitu. Je možné projet se po kanálech, protože provoz je tu mnohem klidnější než v Benátkách. Davy turistů ale nejvíce přitahuje řada obchodů s nádhernými předměty z barevného skla, které tento poklidný ostrůvek proslavili po celém světě. Najdeme tu desítku uměleckých dílen, které jsou většinou přístupné veřejnosti. Igor Balbi patří k nejproslulejším muránským sklářům. Vynalezl jemný odstín zelené, který nese jeho jméno. Jeho rafinované kreace vystavují muzea po celém světě. On sám se ale nepovažuje pouze za umělce. Na srdci mu leží i předávání zkušeností, protože je horlivým zastáncem tradice. Naše činnost, to je něco jako nabízená služba, rychlá ukázka toho, jak se vyrábí malé umělecké předměty z muránského skla. Je důležité, aby návštěvníci viděli, jak skláři pracují. Není to žádné divadlo, my před očima turistů zhotovujeme skutečné předměty. Umění muránských foukačů skla je staré přes 1000 let. Mistři skláři měli zvláštní status. Přestože to byli neurození muži, mohli si za manželky brát šlechtičny. Naopak, aby nevyzradili výrobní tajemství, bylo jim přísně zakázáno opustit ostrov. Zdejší skláři byli geniální. Vymýšleli stále nové a nové techniky a Benátská republika chtěla svá tajemství ochránit. Z těchto důvodů se nesměli nikam stěhovat. Dnes vyvstala muránskému sklu silná konkurence v podobě kopií pocházejících z Asie. I ty se v místních obchodech dají sehnat za nesrovnatelně nižší ceny. Mistrů sklářů stále ubývá.
Tisíciletá dovednost by se mohla brzy zcela vytratit. Přímo naproti Muránu se rozkládá ostrov San Michele, benátský hřbitov. Na severní straně se tyčí opatství zasvěcené archandělu Michaelovi. Jeho základy pocházejí z 10. století, ale opatství bylo kompletně přestavěno o 500 let později. Křížová chodba je vyzdobena překrásnými votivními dary, jemně vypracovanými bystami a basreliéfy. Ostrov obývali mniši poustevníci Kamaldulové. V jejich majetku zůstal až do napoleonského období. Tehdy byl ostrov přeměněn na hřbitov. Kaple svatého Krištofa celé nekropoly vévodí. Podle císařského nařízení o hrobech, podepsaného Napoleonem, měly být všechny hrobky stejné. Jedině hrobky význačných osobností, příslušníků zámožných měšťanských rodin a šlechty mohly nést sochařské portréty zesnulých. Proto se hřbitov podobá nádhernému mistrovskému dílu inspirovanému neoklasicismem. Ostrov San Michele je oázou klidu a míru. Z pontonu na jeho konci je možné zahlédnout severní břeh Benátek. Na východní straně Benátek střeží vjezd do velkého kanálu ostrov San Giorgio Maggiore. Velkou část ostrova zaujímá klášter, který je dnes uměleckým centrem nadace Giorgia Ciniho, zahrada a renesanční bazilika San Giorgio Maggiore. Velký kanál je hlavní tepna Benátek. Canalazzo, jak mu říkají Benátčané, se vyne v podobě převráceného S a rozděluje město vedví v délce 4 kilometrů. Nepřetržitě se po něm pohybují nejrůznější plavidla. Vaporeta, benátské vodní autobusy, taxíky a policejní čluny, lodě převážející zboží a samozřejmě gondoly. Kdo chce překročit velký kanál, může použít traghetto, malou gondolu ovládanou 2 gondoliéry. Vodní cestu totiž překlenují pouze 4 mosty. Nejslavnější z nich je most Ponte di Rialto. Elegantní mostní oblouk z bílého kamene dlouhý 28 metrů spojuje oba benátské břehy. První most zde byl postaven už ve 12. století. Byl ze dřeva a pod tíhou davu se v roce 1444 zřítil. V roce 1554 vyhlásil Doge konkurs na výstavbu kamenného mostu. Mezi autory projektů byl i jistý Michelangelo, ale nakonec byl o něco později vybrán projekt benátského architekta Antonia da Ponte. Most Rialto k Benátkám neodmyslitelně patří. Má 3 chodníky pro pěší, které od sebe oddělují 2 série po 6 dokonale symetrických obloucích. Z mostu se naskýtá neporovnatelný pohled na velký kanál a jeho pozoruhodné paláce. Nejstarší budovy jsou takzvané fondači, sklady benátských obchodníků vybudované ve 12. století. Dnes už původnímu účelu neslouží, jsou z nich muzea, obchodní centra nebo třeba přírodovědecké muzeum. Ve 14. století sem přivezli kupci z Byzance vlisy a sloupy. Své sklady vyzdobili a nad velkým kanálem přistavěli i balkóny. Jsou to první benátské paláce, jako například Palazzo Tiepolo a Palazzo Loredan.
a specifický typ benátské architektury byl na světě. Stavba dožecího paláce zahájila novou etapu, vrcholnou gotiku 15. století. Patří sem bezesporu nejkrásnější paláce, které mohou Benátky nabídnout, jako například nádherný Palazzo Giustiniano. Nejcharakterističtější pro tuto zlatou éru je ale palác Cadoro, postavený roku 1424. Původně bývala jeho fasáda obložena zlatem, odtud pak jeho jméno. Štíhlejší sloupy, lomené oblouky, mramorová krajka, to vše činí z paláce dokonalé umělecké dílo. Palác Cadoro představuje vrcholnou éru benátského rozkvětu, kdy republika vládne celému Středomoří. Palác Barbarigo je zvláštní. Budova pochází ze 16. století. Fasáda však byla pokryta mozaikami z muránského skla až roku 1886. Mozaiky jsou zcela výjimečné. Vlevo zobrazují římského císaře Karla V. v Tizianově ateliéru. Vpravo je vyobrazen Jindřich III. Francouzský na návštěvě v muránské sklárně. Z většiny paláců jsou dnes hotely či muzea. V paláci Carrezzonico z kvostu benátského baroka se dnes nachází Muzeum benátského umění 17. a 18. století. Palác Venier dei Leoni nabízí sbírky Guggenheimova muzea. Ostatní domy pak skoupili bohatí cizinci. Palazzo Michiel del Brusa, neoklasicistní dílo z 18. století. V roce 1774 ho zcela zničil požár způsobený nedbalostí jedné z komorných. Znovu byl postaven o 3 roky později. Interiéry byly obohaceny sochami a freskami, které zhotovil Jacopo Guarana. Při ústí Velkého kanálu, v místech, kde končí čtvrť Dorsoduro, ční jako bdělý strážce Dogana da Mar, stará celní budova. Zde museli lodě zakotvit dříve, než vpluli do Benátek. Budova, kterou v roce 1677 postavil Giuseppe Benoni, je zakončena zlatou koulí se sochou Fortuny, sloužící jako korouhev. Dnes je tu muzeum představující umělecké soubory nadace François Pinota. S Doganou sousedí bazilika Santa Maria della Salute, nejimpozantnější dílo benátského baroka. Postavil ji v 17. století architekt Baldassare Longena jakožto poctu Panně Marii, jíž se přičítá vymýcení epidemie Černého moru v roce 1630. Je to kamenný kolos. Bazilika spočívá na mnoha pilotách zaražených do hloubky 4 metrů. Její vchod je monumentální. Fasádu zdobí 125 soch obklopených volutami představujícími vlny. Sochy symbolizují město Benátky, vládce moří, ctnosti Panny Marie a apoštoly. Pocházejí z dílny Tomása Ruese, jednoho z největších benátských sochařů. Dorsoduro je jednou z prvních benátských čtvrtí, která vyrostla na pevném podloží. Její jméno ostatně v překladu znamená tvrdý hřbet. Pěší cesty, kterým se tady říká fundamenta, vytvářejí jednu z nejkrásnějších promenád ve městě. Dnes je Dorsoduro převážně studentská čtvrť a právě ti oceňují její četné bary a restaurace umístěné na náměstích.
V Benátkách je obtížné najít restauraci, která by nabízela původní gastronomii vycházející z plodů laguny. Nicméně ve čtvrti Dorsoduro se několik dobrých adres dá najít, jako třeba restaurace Donata Riccio a jeho syna Gabriele. Dnes vám představím jeden tradiční benátský recept. Jde o risotto připravované z parmice a z takzvané mazanete. To jsou malí kraby, jejichž skořápky už jsou očištěné, protože zevnitř odebíráme krabí jikry. Tady připravujeme toto rybí maso. Na tenké filety nejprve nakrájíme kousky tučného masa, které se báječně hodí k rýži. Do risota přijde maso z parmice a krabí jikry, jak jsem vám ukazoval. Gabriele připravuje rybu do risota. Ryby jsou vždy naprosto čerstvé. Risotto se podlévá bílým vínem a rybím bujonem. Přidají se rybí filety a krabí jikry. Teď už zbývá jen pochoutku naservírovat. Všechno, co uvaříme před podáním, ještě ochutnáme. Podívejte se na mě. Na severu Dorsodura, daleko od turisty vyšlapaných cest, si čtvrti Santa Croce a San Polo zachovali svou jedinečnost. Se svou uvolněnou atmosférou zůstaly typickými lidovými čtvrtěmi. Scuola Grande di San Giovanni Evangelista je pravý skvost gotiky. V budově je muzeum, kde jsou díla Tiepola, Tintoretta, Masaryho a dalších velkých mistrů benátského malířství. Nad vchodem je basreliéf představující mnichy, kteří se modlí ke svatému Janu Evangelistovi. San Polo žije obchodním ruchem. Trh Rialto, kde bývala benátská sýpka, je nejstarší částí Benátek. Tady se vykládalo vše, co sem bylo dopravováno na lodích. Potraviny, dobytek, koření, vzácná dřeva. Kryté tržiště pochází z roku 1907. Dodnes je obchodním centrem, kterému dávají přednost jak turisté, tak i Benátčané. Čtvrť San Polo je také ideálním místem, kde je možné odhalit tajemství přípravy tiramisu. Marco nás seznámí s přípravou nejslavnějšího benátského dezertu. Ukážu vám, jak děláme tiramisu tady u nás. Se savojskými piškoty, domácí smetanou, cukrem, vše v biokvalitě. Panna e poi ci sono degli ingredienti biologici fatti da noi. Adesso ve lo presento. Uvidíte, jak postupujeme v naší restauraci Al Ponte la Patatina. Do sklenice naliji smetanu a namočím piškoty do teplé kávy. Tento dezert původně pochází z Trevísa, ale své kořeny má i v Benátkách. Při přípravě používáme náš biojemný krém. Ještě trochu mascarpone. Všechny chutě se musí propojit. Tiramisu si můžete v klidu vychutnat zde v naší restauraci. A tady je tiramisu z La Patatine z benátské čtvrti San Polo.
Jak jsem řekl, tiramisu pochází z Trevísa, ale dezert se brzy rozšířil do různých částí Benátska. Italové, ale i lidé na celém světě ho milují. Samozřejmě existuje mnoho způsobů jeho přípravy. Ten pravý benátský se objevil teprve v 80. letech minulého století. Ostrov Lidos se svou proslulou pláží se táhne v délce 12 kilometrů směrem k jižní části laguny. Na konci 19. století se Lido stalo nejnavštěvovanějším přímořským letoviskem v Itálii a velmi oblíbený byl mezi aristokraty. Ti si zde nechali postavit přepichové příbytky, secesní vily a luxusní hotely. Dodnes v těchto klidných ulicích panuje jakási vůně bezstarostných let. O něco jižněji leží ostrov rybářů Pellestrina, který si zachoval svůj původní ráz. Daleko od nejvyhledávanějších tras tu jsou vesnice s barevnými domky, tak trochu na způsob Burana, ale bez turistů. Naše putování po kouzelných Benátkách končí právě ve chvíli, kdy zapadající slunce zalévá lagunu svým něžným světlem. Na českém znění spolupracovali Renata Wolfová, Lukáš Hlavica, Helena Pešková, Irena Švehlová, Vít Pavlusek, Šárka Kokrdová, Jan Šubrt, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jitka Vacková. Česká televize 2022.